Ahojda, Bugs z budoucnosti. Lidi, než tahle hra začne, Bugs z minulosti byl velice rozespalý, vůbec nic nevysvětlil. Dneska si zahrajeme Lethal Company. Samozřejmě nejsem tady sám, je tady Vedry, je tady Ben, tři čtvrtiny GTAku, velký potlesk, nikoho to nezajímá. Náš jediný úkol je na opuštěných planetách najít skrep, ten skrep vzít zpátky do lodi, potom samozřejmě nechcípnout do toho. Jakmile naberem dost věcí, to prodáme, snad přežijem. Nechte se překvapit, jdem na to. Pánové, zapínám hru. Jdeme do akce. Lidi, mimochodem, můžeme ocenit, že je tady tři čtvrtiny GTA Crew. Já ani nechápu, jak se vám to děje. Mám Elon Musk. A jo, tři čtvrtiny GTA Crew. Tři čtvrtiny GTA Crew, kluci. Je to kráso, zlepšuje se to prostě. Je to krásné. Každopádně, máme dobrou planetu, ok? Je tady slunko, nemusíme se bát, že něco to nás tady vyleze. Většinou ty první planety jsou v klidu. Slunka, upřímně, ale... Hele, kam půjdeme teďka? Je trošku dobré. Moc prachu. To se zdá, to je jako strava. To ani nepoznáš. A kde máme nástroje, kterýma budeme těžit? Mente, tady nejseš v Minecraftu! Schop se! Hele, myslím si, že tady moc lidí není. Hele, my jsme takový švábové. My vždycky přijdeme nějakou planetu, vyžereme ji a zase jdem pryč. Okay. Kámo, to echo tady, to je dobrý. O, oh, ty jo, tak to je divný, to je hrozný. Ok, pánové, ještě předtím, než půjdem do akce. Hlavně se držte pohromadě, jo? Nejspíš tady nebudem sami. Okay. Můžu se zeptat, jak můžeme mít echo, když se voláme přes vysílačky a máme uzavřenou helmu? Já si myslím, že když jsme přes vysílačky, kámo, takže duj tomu chci, aby jsme se drželi pohromadě, protože, hele, jakmile se oddálíme, tak se asi nejspíš nebudeme slyšet úplně. Kdo tam jde první? Kámo, tam je Darek, já to beru. Můžete... Naši, fakt to je kooperace, tohle je v pohodě, ještě nejsme naučení. Dareček, mám Dareček, kámo! Ty vole, kámo! Co pak? Kámo, zdrej! Nebo ne? Pojď nahoře! Zavři! Zavři! Kamo, tady počkej! Kamo, co to je? Nevím, kamo. Ty vole! Kdo si to otevřelo! Kamo, počkej, jdi. Já ho beru. Co to? Pánové. Co to bylo? Hoši. Můžete mi vysvětlit. Vy jste... Hej, já mám pocit, že to byl jeho dáreček. Ano. Já jsem mu sebral vánoční dáreček. Já si myslím, že jsi mu sebral dáreček. Můžu se zeptat, kde to těžíme? Já nechci pracovat v takových podmínkách. What the fuck? Kam za to nás šéf zabije, za tohle. Hoši, selhali jste. Máme F-ko. O ne, dostali jsme se ještě do dluhu. Dobrá. My za to musíme splácet. No. Protože jsme zemřeli, tak za to musíme splácet. No my jsme nejspíš asi na... Jo, bohužel. Takže pošleme tu loď do hory. Ne. Hele, první den se nám úplně nepovedl. Nejsme úplně profici ještě. Čas na druhý den. Bude lepší. Berte to pozitivně. Zkušební doba. Život je krásný. Podívejte, jak je venku krásně. Mimochodem, já nechci být teda hnusnej. Asi bych se rozdělil mírně tentokrát. Ne, protože když. Ne, rozhodně ne. Jenom berte to na vědomí, protože když budeme všichni pohromadě a takhle nás tam vezme nějaká monstra, tak jsme instantně mrtví. My potřebujeme splnit kvotu. A jak tu kvotu splníme? Hele, kvotu splníme tím, že najdeme věci na zemi. Prostě cokoliv. Když jdeš pneumatiku, tak ji prodáš. Najdeš prostě železo, tak ji prodáš. Hledejte hoši, cokoliv na zemi. Money. Jsme zoufalí. Fakt jakýkoliv šrot prostě, cokoliv, co nám dá prachy. Ale já půjdu tam, kde je světlo. Tam je to většinou dobré. Jo, tak vypadá. Máme nějakou baterku nebo tak, ne? Ne, na to nejsou peníze. Hele, co to je? Kde? Dobrý! Tlačku, let's go! Let's... Jo, můžete pravým tlačítkem klikat a... tím věci, jsi v pohodě? Někdo z vás spadl? Jo, jsem v pohodě. Maxi, kámo. Je to trochu sklouzlo. Okej, nevadí. Počkat. Ale máme flašku, ale to nebude rozmentat. Nedostanete, nemáte se jak dostat dolů? Musíme se dostat dál. No ne. Hoši, slyšíte mě? Oni mě neslyší. Neřekl bych, že je to úplně nutný, ale... Já ale slyším! Umíš plavat? Já jsem se neučil plavat, proto dělám tuhle práci, na kterou nepotřebuješ kvalifikace, ale... Kamo, oni chcipnout. Našli vůbec něco, oni našli jednu flašku šampáně a myslí si, že to stačí. Má hrozný. Okej. Oni našli jeden šroub, dělají si prdel. To jako, oni odchází s jedným šroubem. A Bugstrix, laziest employee. Hoši! Zdravíčko! No ahoj. Já jsem vás celou dobu slyšel. Máme 20% kvůli tobě. Jo? A mimochodem, ale máme jeden ale. To je katastrofa. To je naprostá katastrofa. My máme dohromady. Můžu se zeptat, kolik si toho přinesl ty? Kamo, ty jsi nás stál 20%, jo? Hoši, máme 44. Potřebujeme
130. Total 87, teď to je dobrý. Ta flaška má hodnotu 43 sama o sobě. A jo, ok, no dobře, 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 dobře. 87, teď já jsem za první den jsem to skoro, jsem za půlkou. Prosím tě, Mente. Kolik jsi toho přinesl? Mente, je dobrý říct, okay. Že 50% z toho jde daním. Takže musíme... Jak jako daním? No, jsou tady daně, takže potřebujeme ne 130, potřebujeme 260 minimálně. Jak jako dvě... Co? No tak ale začni něco hledat. Ale tak to neříkej mně, když si nic nepřines. Já jsem uklouzl, já za to nemůžu, že jsem uklouzl. Tohle náš lídr. Jdeme do práce, Joši, jdeme do práce. Musíme spolupracovat, jo? Je tady spoustu... Ta planeta vypadá úplně stejně. Proč se... Proč se rovná já, kamo, děláte si... O můj bože! Oj, jak se dovnitř, jak se dovnitř, kamo, na loď! Kamo! Co to má být? Co to je za pracovní podmínky? Mente, otevře a podívej se, jestli tam furt je. On mě neslyší. On tě neslyší, no. No jsem zvědav teda, co vymyslí. Jo. Kamo, co to má být tohle? Kamo, on má tvoje tělo, on by ti měl vzít tělo. On tě nechá venku. Koukej tak na něho. Tak co udělám? Tak já jedu, Dobrý den, přeju. Naschledanou. Ne, on tam nechá tvoje tělo. On ani nevezme tvoje tělo. A on je na lodi, kámo, on je venku, to je v pohodě. Jo, ve mně, mente. On tě neslyší, kámo. Ne, on mě prostě nechá venku odlítnout. Backstrix opět nejvinnější. já vylezu ven, ty vole. Tady můžeme něco ukrást, ale ve chvíli, kdy to ukradneme, tak tam přijdu ty včely, že jo? Protože hlavně žádná Godzilla. Ty vole, fuj, já zdrám. Co se děje? Kamo, ten pták. Ten lotus? Já ho nemám rád. Ale pojďme do hlavního vchodu, jo. Pojďme do hlavního vchodu. Jo. Ale tak hoši, jakým směrem? Doleva, doprava? Tu. Tam jsou dveře, okej. Okay. Jo, žež my zase chceme tam. No, dobře. Tady je hlavní vchod, kámo, co jiného chceš? Ale už tady známe. Jo, prosím vás, já nechci umřít. Kalkulator! Okej, jdu tam dát. Jak strhl hned s tím ven. Darek. Kamo, prosím tě, pamatuj si, darky jsou velký špatný. Ale co kdybych ho šel prostě odníst na loď a pak jsme se vrátili. Co to bylo za zvuk? Nevím, možná mrtvej men, to neřeš, kámo. Haló? Mente, nazdár. No? Kde jste? Tady jsme. Já jsem přišel Darek, mente. A nebyla tam příšera, která by ho chtěla zpátky? Možná hoši, 55 babek za motor, to je skvělé. Hoď ho tam. Jak tam ten... Počkej, obrni, tady, left mouse button. Ale jak, velký, 39 já... kámo mám. Hoši, je 11 hodin, pamatujte, dokud není noc, tak tady můžeme být, takže spousta času. Můžeme jako reálně splatit naše dluhy, ale hele, kámo, já si myslím, že jsme měli jít all on. Máme dost? No máme dost. No ale nesmíme umřít. Máme dost, ale můžeme mít víc, já bych na to koukal takhle, kámo. Ne, určitě. Jako kdyby, pamatujte, další peníze, který budeme mít, tak se nám vloží do lodi. My chceme upgradeovat loď na ty další rany, takže ideálně... Chceš, jo, tak jo? Jo, ideálně chceme toho co nejvíc. Dneska je takový krásný, pozitivní den. Ne, tam ne. Tak jdeme tady po schodech nahoru? Proč teďka to ukázalo, že nová potvora? Nový data... Hej. Ty vole, kamo, já jsem zalekal. Okay, tak... Hele, mimochodem, co tady má? Tak budeš to první. Čili, že jdem dolů, okej. S tím to asi jsem schopný vybit. Hele, metal sheet, mám 10. Tady všude tma. Máš metal sheet, okej. Okay. Mám. Když tak hoši pravým tlačítkem, a. vám to aj odnaviguje, jestli tady něco je nebo není. Počkej, mám na metody. Tady něco vidím. Podbenek se možná bude hodit. Mám dárek, hoši. Giftbox. Dárek, on se otvírá lovin, kámo, takže nice. Mám ho otevřít už? Nevím, už to na loď, kámo, já bych jako to bral, když jsme bezpečí. Co to byl za zvuk? Mimochodem. Neslyšeli jste něco teďka? Neslyším nic a je to v pohodě, já hodlám být úplně v denialu ohledně čehokoliv, co by se tady mohlo prosím pohybovat. Prosím tě, nepanikař. Jo. Ne, ty nepanikaš. Já jsem... Hele, já už jsem zažil smrt víckrát, kamaráde, když jsi narodil. Ty jsi zažil smrt úplně v každý části. To ne, takhle jsem to nemyslel, jo, prosím tě, to zase nemusíš ano, tady říkat. Vždyť si, kamo, jestli teď přežiješ, tak to bude vyloženě To zase, hele, takhle když to podáš, tak to není fakt hezký, jako... Zabojoval jsem v každém kole. Ale je to upřímný. Účastnil jsem se každého kola, Bente, to je ta posledná část. Super.
Tyhle, co to bylo na té minulý planetě? Já doufám, že nás takový nic znova nepotká, to bylo strašný. 14 babek, to není zlý. Hoši, mám dárek. 192. Jdu ho otevřít. A teď ještě tam dáte. Oh. Nice. Hoši. Let's go. 200 šedé. Počkat, letíme. Fakt to... OK? Dobře, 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 dobře. Jdeme selit. Jsou prostě sběrači. A 266 je double. S těma poplatkama, že jsme zemřeli, tak možná furt nejsme v profitu, ale to nevím. Ne, co jste zemřeli? Vy. To není možný. Okay. Já si nic nepamatuju, já si myslím, že to nebude ani v tom videu. Každopádně, podívej. Já jsem obětoval pro tebe. Proč já nemám žádný poznámky? Ment. Jak jsem jako... Oši, nikdo nic? Ment jako jediný nejlínější, no jo. Já jsem tady odmakal. Strašně. Dobrá, každopádně, teďka, jelikož už je poslední deadline. Ježišmarja, my jsme to neprodali. My jsme měli dom. My jsme to nestihli prodat. Co to je? Mente, tohle je velký špatný. Já se tak snažil. Tak je hrozná firma, kámo. To je horší jak Amazon. Hoši, prosím tě, prosím vás. A kde jsou ty věci naše? No, jenom abych to vysvětlil. Ten poslední den, dojď tomu, já jsem to říkal. Ten poslední den musíme jít ty věci prodat. Hoši, 130, tohle je první level. My jsme profesionálové. Vybavený všemi novými zkušenostmi, co můžeme řídit vstříc kapitalismu a vydělat pořádný prachy pro našeho šéfa. Let's go. Pro nás. Hele, tohle je takový podíkání spíš, bych řekl. Mimochodem, co je tam ta věc? Yeah. Vidíte to? Co teď tohle? Oh, kamo, mám něco. Zdraje, jdou po tebe ty včely, podle mě. Nejdou. Kamo, počkej, já se potápím. Kamo, ty ses potopil. What? Tam byl takutej pís. Maxi, přišli jsme o vedryho. Proč mě tady pro nás jdou ty vosy? To má 14 hodnotu, já to ne... Já to má 14 hodnotu, kamo, to já v žádném případě nebudu... To má 141 hodnotu. Zdraje. Au. Protože to má 141. Ano. Oni proč na mě naštvaní? Pojď a letíme pryč, tak pojď a letíme pryč rovnou. Pomoc, já umřu! Zdrej, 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 zavři to, zdrej, rychle. Vem jeho tělo. On to nezvládne. Ať vezme tvoje tělo. On panikaří, kamo, ať neumře taky. No nic, dobře, odjíždím pryč. Oba mý parťáci jsou mrtví, někdo to tady zase musí vyhastlit. Koukejte, co tam mám já napsaný. Most kurně. Profitable. Vidíte? Děkuji. 24 dlužíme jenom za ty smrti, to je v pohodě. Za mě bylo lepší to udělat takhle, protože jakoby, když to mělo takovouhle hodnotu a mě by ty včely zabily, když bych se snažil vaše těla vzít. Jo, nebudem riskovat. Hele, ještě dal, víte co, teďka bych dal ještě jednu trasu, potom bych šel to prodat pro jistotu. To se neměl dělat. Jo, to jsi udělal dobře. Ne. Já už vidím populaci, kámo. Ne, zase vosy. Tak pohodě, ty nesmíš naštvat. Jo. Ale to, že tady jsou vosy, by mohly implikovat, že je tady další úl, to je jedno. Já už nechci další úl. Já nebudu krásný. Ne, Max ho bere, počkej, střihneme si. Ne. Okay, pojďme si střihnout, Dáme raz, dva, tři, teď a na teď každý řekneme, co jsme okay. dali. Jo? Raz, dva, tři, kámen. Nůžky. No tak to jsme ho prohráli proti Mentovi. No takže ten, kdo to vyhrál, to bere. Nej, souhlasím, čau. Okej, okay, tady to vypadá kamarádsky. Tady to vypadá přátelsky, tohleto mapa. Já půjdu napřed rovnou. Myslím, že tady tohle... Okej, běž to prohlédat. Hady, co jsem našel? Wow, klauní roh. Co to je? Roh? Ale przal jsem dobrý. Protože jsme ztratili Menta. Maxi? Ano? Jo. Ježíš, Ment? Kde je Ment? Kam zmizel? Nevím, jestli je mrtvej, nebo jestli jenom jako... Tam byla mina. Slyšíš to, když to zmáčknu, nebo ne? Jo, slyším a je to velmi příjemný. Promiň. Hele, takhle. Ztratili jsme... Není? Ztratili jsme Menta, což není úplně OK. Ano. Já víš se nevětší, že nevím, jestli jsme ho ztratili, nebo jako jestli... Je dost možný. Zabloudil. O ne, já jdu pryč. Beru klíč, beru tělo a zdráme, kámo. Zdráme! Jak se to pro boha stalo? Já nevím, kámo. To musí potom vysvětlit. Jak se stalo, že umřel? Mente! Ty jsi byl můj nejlepší kamarád. Já můžu, Ment, Ráďo, můžu mu zaspívat... Pohřebný song? Jo, dej mu. Mhm. Ano, já jsem přijde v kopeci.
Jdeme. Budeme se pamatovat v našim srdcích. Jo, na písek opatrně. No, tohle je nejlepší věc. Já tohle nebudu prodávat, to asi necháme. Hele, Mint Collected, value 5. No tak to nemá velkou hodnotu. Ty jo, to jsme to moje nejgad, ne? Hele. Ale kámo, počkej, já jsem, my nemáme ještě noc, já jsem našel klíč. Jo, no tak to našel Honza, že jo? To našel Honza, ale bohužel... Bohužel tam asi nebyl sám. Já jsem našel Honzu a klíčka, ale jedno jsem našel Honzu. Víš, co je důležitý? Že ty dveře, které potřebujeme odemčít, jsou hned vepředu. Aha. Takže to nebude já až takový risk. Myslím, že to, co ho zabilo, už nebude nebezpečný určitě. Ne. Tak on už to dostal nakrmeno, že jo? No, to je pravda. To je fakt, kámo. Co to bylo? Co? Slyšel jsi to? To... Jo. Jdem dovnitř, pojď. Nemá cenu řešit tyhle věci. Ale tady... Co je ten klíč? Jo, tak to není od tohohle. No hele, tam tím směrem umřel, což nevím, jestli chceme jít. Nepomeň spíš tím druhým? Tam už to bylo, tam nic není, ne? Jo, tam už nic není, že? Tak já nechci. Dobře, fajn, jdeme. Jdeme, to je v pohodě, kámo. Já si myslím, že fakt to bude pryč. Já doufám. Hele, počkej, já půjdu první, když tady máš klíč. Landmine! Aha, můžu na minu. Jo. A tady nic dalšího není, kámo. Bacha, to nešlápneš. Tady má? Bacha, tam něco pro... Tam okay. No. Uj. Počkej! Kamo, my tam musíme jít, ale jak nabereme peníze? No, jako nemáme moc profit, že? Tečko. Kurňa. Jdem zpátky. Je to tam, kámo? Jdem zpátky, kámo, to dáme. Prostě tě... Život, počkej, okay. Pojďme, nemůžeme vrchem, tady nic není? Tam bohužel si myslím, že nikam nevede. Jo? Takže jediná cesta je do nebes. No to... Myslíš, že to běhá hodně rychle? Jako působilo to, že to má takový... Bacha, tam je ta mina! Kámo, co kdybychom ho nalákali na tu minu? To bylo možná dobrý. A možná tam nebyl, to možná... Si... No, vole, už ho má, už jsem ho našel, tam je. Jo? Tam je rovně, vidíš ho? Nevidím. Co je to za zvuk? Kámo, pustíme potichoučku. Když půjdeme potichoučku a budeme šupět, tak se nás nevšimne, ale tady je sklad nějaký velký. To je huge. Nic není. Tady něco bude, kámo, něco. Myslíš, když někdo tady dá sklad a nedá tam věci? Co je to za zvuk? Počkej, zůstaň. Co pak? Já nevím, nemám dobrý pocit o tomhle. Ty vibe tady nejsou. Kamu tohle vypadá na klíč? Kdyby se něco stalo, tohle vypadá na klíč? Ne. To je jedině dobře. Chudák Ment, je krása. Jo, no, musíme, hele, na jeho pomstu. Tak tohle bylo skvělý, kámo, tohle. Fakt, jsem rád, že jsem tu šel. Tady někde bude ten klíč, to musíte, hele, to najdeme, to je v pohodě. Kámo, tamhle něco leze na druhé straně, vidíš to? Jo. Kámo, proč mám pocit, že to běží k nám? To se ti zdá. O ne! Ne! Zavři dveře! Ono mi ty dveře ale otevírá, dovedeme si to. Určitě ne. Ne? Určitě ne, kámo. Kámo, musíme to proběhnout. Tady není okay. Cesta zpět. Okej. Okay. Na tři? Počkat. Kámo, on se nejde. Třeba zdrhne, to je v pohodě. Myslíš, že už odešel, nebo tam je furt? Já nevím, byl schovaný za dveřma tady. Není tady nic. Okej. Co to říkáš? Tady nejsou věci, to je. Mám pocit, že ho slyším, ale možná se mi to nezdá. Já ho slyším, ale... Tam je, ty vole. Dívá se na mě a odchází. Dobrý, to je v pohodě. Kamu, ty tady... Jdeme pryč. On běží ke mně. Zdraj. No tohle přišel. Pojď. To není profit. Ježme, na koho se má profit. Už začíná být noc, musíme jít s tady pryč, kamo. Musíme jít pryč. Jo, to je pravda, 5 odpoledne, okej. Běžíme domů. Můžeme už uběhat. Je, Mente, jak ses měl? Jak to šlo? A nemůžu mluvit, kámo. Máme tě teďka, vlastníme tě. Počkat. Máme trochu zdoušku, ne? Ne, dělám si srandu. Hele, víš co nejhorší, on nás poslouchat celou dobu, takže nebudeme tady vtipkovat. Ať se nám nestane úplně to stejné. On neposlouchá, že jo? On nás neslyší. No vlastně, že nás slyší. Hele, já budu držet zatím Menta tady. Odstartuješ loď, prosím tě. A jo,
Že? Tak jo, nejvíc profitabilní. Let's go. Děkuju, hoši, díky. Není zač, není zač. Jestli kámo nás vyhodí, jedna, tak jeden den. To můžem fakt sami. Kámo, počkat, okay. Kolik máme? Máme dost, ale... Máme málo. Ještě jsme neprodali tohle, že jo? Máme jenom Beehive a Horn. To je všechno, jo? To jsou 2 kila, to je dobrý, to je dobrý, ale měli bychom víc zkusit vydělat. Hoši, poslední den, čas se nás dokupy. Teďko hoši, profíci, jasný, žádný umírání. Profíci na profit, jasný. Musím tě neles tam, jestli tam zase zahlčíš. To je voda, to je dobrý. Jo. A ty neumíš plavat. To je popas jenom. Jdeme do našich oblíbených dveří. Jdeme. Jako myslím si, že možná tady budou jiný dveře, ale... A tady je fire exit, tady je takový nouzový dveře. Oh, mám motor, boys! A mám plný ruce. Mente, to je dobrý. To je hezký tady. Počkat, ale kde je Ráďa, než se zapomím Ráďu. Ráďo? Kde jste? U exitu. U kterýho? U fire, okej. Okay. Já mám motor. No tak půjdeme zpátky, ne? Půjdeme zpátky. Tak jdeme zpátky. Můžem tím fire exitem. Jo, tak jo. Ne, ale... Jak mi to kadlo? Když to nevíme, jako kam jde. Tam nahoře byl ještě jeden item, jsem viděl. Jo? Ale... Počkej, tak zůstaneš tady a my jo. Tam půjdeme. Jestli se nevrátíme zpátky, tak zdráš, jo? Ne, já půjdu s váma, jo, že já. Ne, to je špatný. Takže je to úplně jednoduchý, jo? Tady nahoru, tady do těch dveří a tam něco je. Jo. Ale pár dvička, nebo na něco jako. Oh, ještě víc, kamo. No. Let's go. Ještě něco? To poberte. Tam ještě něco? Šel bych. Velká sekera. Let's go. No, dobře, jdeme. Kamo. Tím se můžeš... Taká náprava, nebo co to je? No, výborně, ale to... Já nemůžu běhat. Jak to? Já jsem zatížen. Kam neumřeme? Ne, doufám, že se nepotopím do toho bahna. Já mám na sobě tunu železa. Čeku, já nevím, jak to tady jinak. Hej, tady se to jako plní. Tady tolik vody rozhodně předtím nebylo. Dobrý hoši, máme ještě 4 hodiny, musíme odezvat tu kvotu. Hej, já nemůžu vylíst ten žebřík. Prostě ho vyskoč. Pojď, jo, tak on to. Dobrý. Počkej, nic nemačkejte teďka. Zavřete dveře hlavně, ať na nás nic nevlítne. Já jsem zase nejlínější. Nejvíc prostě. Profitabilní hoši. Já to nerozumím tomu. Aha, takže teď jdeme prostě jako do frze. Jo, teď už to prodáváme. Tak snad, výborně. Snad se nám povede dostat přes první level. To bylo fajn, hoši. Jsme profíci přece jenom. Ne, že bychom tady měli na výběr. Tak jo, hoši, pojďte vzít všechny věci. Máme klíč, to je super. A víme, kde je to sídlo týkáme. Hele, tady, vidíte. Hlavně nemačkejte teďka, nemačkejte to. OK. Všechno, první, pojďme tam dát úplně všechno. No počkej, jakoby, mám dát to sell item, nebo jako... Hoďte to na ten stůl. OK, takhle. Co to bylo? Co to? Já mám pro koho to prodejte pracuje to. Vůbec? Počkat. Prodejte to, nechci. Počkat, už jsem to, už jsem cekl, bacha. Zůstaňte dál, odstupte. Okay. Dá se tam všechno? Ano. Já si myslím, že jo. 100% kámo tam máme. Oh! Let's go. Nice. Let's go, 300 babek. Počkat, Takže teďka, když půjdeme zpátky, moje otázka je, když teďka zapneme ship, co se stane? Strhne nám to prachy, pochválí nás. Ono nám to sebralo všechny peníze. Máme 368 na účtě, kámo. Jo? Krása. Takhle, mám tady jednu věc, co vím. Co vím, že potřebujeme. Já to tady koupím, jo. Ale bude to dražší. Co tam děláte? Hoši, koukejte. Kam ho dáme? Takhle? Ale k čemu? Počkej, to je jako reálná otázka, k čemu se kupuje záchod, kolik čemu asi. Kolik jsi dal za ten záchod? 150. Takže celý to vosí hnízdo, pro který si umřel, šlo na to. Stál to za to. Je tady ještě sprchál a na to už nemáme peníze. Připravíme si zase něco na příště, jestli se vám tady to líbilo, nebo jestli jste chtěli vidět víc, určitě hoďte like. Kontrolujte kanály kluku. Dneska jsme přežili, hoži. Dali jsme to. Dneska jsme to zvládli. Díky, že se dívali a zase uvidíme příště s tím. Čus! Díky, čus!